Dobrý den, opět po týdnu tu máme Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Na hradeckém letišti v takzvaném parku 360, kde se tradičně konají festivaly a další akce, vzniká nová rekreační a volnočasová zóna. Sloužit bude všem návštěvníkům parku. V nové rekreační zóně zahradníci zasadili zhruba 120 nových dřevin. Mezi nimi jsou javory, platany, břízy, ale třeba i ovocné stromky. Jsem rád, že areál konečně dostává nějaký program, dostává nějakou myšlenku a v téhle chvíli je to v souladu se studií proveditelnosti zóny sever, kterou si město dalo. Areál 360 s plochou více než 40 hektarů prochází postupnou revitalizací. Cílem je, aby se do roku 2030 dostal na svém území k nulové uhlíkové stopě. Revitalizace pomůže mikroklimatu zadržování vláhy v krajině a zabrání půdní i větrné erozi. Značka PlayStation financuje realizaci nového přírodního parku, který nese název PlayStation Park Horizon. Ten název vlastně vychází z toho, že tento projekt propojujeme s naším konkrétním herním titulem hrou Horizon Forbidden West, která je čistě nová, uvedená na trh v únoru letošního roku. Horizon bude sloužit všem návštěvníkům akcí, které se na letišti v parku 360 uskuteční. Jsem velmi rád, že tady vzniká tento park. On samozřejmě bude mít úžasné využití i při festivalech hudebních a podobných akcí, které se zde budou pořádat, protože bude těm účastníkům poskytovat přirozený stín a zcela jistě ho budou účastníci těchto akcí velmi intenzivně využívat. Poprvé se otevře už v červnu tohoto roku. Patrik Andejsek, televize V1. Blíží se konec dubna a s ním je každoročně spojené i pálení čarodějnic, tudíž častější výskyt různě velkých ohňů. Jako na Trni jsou proto v tento den hasiči. Ulehčit práci můžete, pokud plánovaný táborák předem nahlásíte, a to přes web paleny.izscr.cz. Nikdy nenahlaste pálení čarodějnic přes tísňové linky 150 a 112. Myslete na to, že i přes déšť v posledních dnech je stále poměrně sucho. Dobře tak zajistěte okolí táboráku, aby tam nebyly hořlavé materiály. Hlídejte vítr, postavte z polen stabilní hranici a také oheň neopouštějte, dokud není úplně uhašený. Novou službu si pro své čtenáře připravila knihovna města Hradec Králové ve Vonkově ulici. Od minulé středy je možné využít venkovní výdejní box. Zaměstnanci knihovny připraví čtenáři požadované tituly k vypůjčení podle objednávky a vyzvednout si je mohou kdykoliv. V Hradci Králové už od loňského července instalují inteligentní dopravní systém, který má zajistit plynulejší dopravu. Příští týden se budou semafory měnit na další křižovatce. V současnosti má inteligentní semafory 17 křižovatek. Na výměnu čekají ještě další 3. 4. května bude kvůli tomu omezený provoz v Pilnáčkově ulici. V půlce měsíce pak bude částečně uzavřená křižovatka ulic Reslova a Magdaleny Dobromily Retigové. Hotovo by mělo být do konce roku, si myslím, s realizací křižovatek s faktickou a bude následovat, řeknu, ladění systému, to znamená propojení datové a další, tak aby řídící systém ty věci uměl ovládat. Vzhledem k tomu, že systém ještě není kompletně funkční, jsou na jeho fungování zatím ze strany řidičů rozporuplné reakce. Nemůžu to vyhodnotit, tak bych to řekla, posoudit. Je to úplně na prd. Myslím, že to je horší, než to bylo. Že jako není ta zelená vlna tak, jak byla předtím, a že se jede jako hůř. No. Možná dvě místa jsou teďka i to rychlejší. Za celý systém město zaplatí přes 229 milionů korun. Do plného provozu by už vyladěné semafory měly být spuštěny v roce 2023. Z dnešního dílu je to vše, přeji hezký zbytek dne.